A my se v tuto chvíli vracíme k debatám nad kroky České národní banky. Další politici u nás ve studiu. Radim Fiala z Úsvitu přímé demokracie, šéf poslaneckého klubu. Zdravím vás, dobrý den. Dobrý den. A taky Jan Skopeček, ekonomický expert ODS. I vás zdravím, dobrý den. Dobrý den. Ale my teď míříme za ekonomem Davidem Markem, který je hlavním analytikem Patria Finance a byl na dnešním setkání České národní banky a dalších ekonomů. Ještě jednou vás zdravím. Dobrý den. Zajímá mě jedna věc. My už jsme spolu mluvili o tom scénáři, který vysvětlovala Česká národní banka. Když to řeknu zjednodušeně, prostě pokud by nezasáhla, tak by se ekonomika vyvíjela mnohem hůř. Tak jak by se vyvíjela? Řekli vám to? Ano, a je to i veřejně dostupný výstup na webových stránkách České národní banky. Česká ekonomika by jednoznačně zamířila do deflace. To znamená, minimálně 3, možná 6 měsíců by ceny v české ekonomice klesaly. Zároveň by evidentně byl horší výkon české ekonomiky v pasivní scénář, respektive rozdíl mezi. Já vám do toho skočím, omlouvám se. My to samozřejmě vidíme na stránkách České národní banky, ale to jsou úplně nekonkrétní věci. Bylo by to horší, pasivita a tak dále. Konkrétní čísla, jenom třeba pro představu, aby to divákům bylo hodně srozumitelné. Co Česká národní banka prostě považuje za špatné? Kam by to šlo? Česká ekonomika by směřovala do deflace a k horšímu výkonu ekonomiky. Konkrétně v číslech je to opravdu dostupné v veřejně dostupných výstupů České národní banky v konkrétních číslech, konkrétně v tabulkách v Excelu, které jsou dostupné na webu České národní banky. Mandátem centrální banky je usilovat o přiměřeně nízkou inflaci a zároveň v rámci tohoto mandátu tedy i podporovat ekonomiku. Já bych jenom připomněl to, že v nedávné době se jeden z nejlepších měnových ekonomů na světě, šéf švédské centrální banky a zároveň profesor jedné z amerických univerzit Lars Svensson vyjádřil, že není špatná jenom deflace. Špatné je, i když je zbytečně nízká inflace pod inflačním cílem centrální banky. Tím se zbytečně vytváří nezaměstnanost. Tudíž rozhodnutí centrální banky má i své reálné ekonomické dopady, předpokládané pozitivní dopady a myslím si, že by bylo chybou rezignovat a být pasivní a nesnažit se ekonomice pomoci, když to potřebuje. A že to potřebuje, ukázaly i včerejší statistiky o poklesu české ekonomiky ve 3. čtvrtletí. Jak si s tou věcí poradí politici? To bude otázka. Radim Fiala, předseda poslaneckého klubu Úsvitu přímé demokracie, poslouchal Davida Marka. Já také ale připomenu, že třeba velmi kriticky vystoupili proti krokům České národní banky bývalý a současný prezident. Tak je přesvědčivá ta argumentace o deflaci? Tak já myslím, paní redaktorko, že vy jste to teď řekla sama, že na jedné straně víme, že intervence České národní banky zvýší ceny, znehodnotí úspory občanům, prohloubí nestabilitu v české ekonomice, může zvýšit zadluženost občanů. To jsou konkrétní věci, které jsou na jedné straně. A na druhé straně vy se ptáte ekonomů, aby řekli, řekněte nám nějakou, to, co říkáte, jenom spekulace, řekněte nám nějaká čísla, co se opravdu stane v budoucnosti, jaký to bude mít pozitivní vliv na českou ekonomiku. A my můžeme vidět, že ekonomové České národní banky říkají, že je to pravděpodobně lepší pro export, pravděpodobně to sníží v budoucnu nezaměstnanost, pravděpodobně to bude přibližovat Českou republiku k euru, ale to jsou opravdu věci, které se týkají budoucnosti. A na druhé straně my tady máme věci, které už se vlastně tou intervencí staly a které občanům České republiky příliš nepomohly. Máte pocit, že Česká národní banka třeba právě v té bezprostřední reakci podcenila situaci? Ono se začalo přeceňovat, lidi teď zvažují, budou se rozhodovat, jestli nakoupí nejen proto, že jsou Vánoce, ale taky proto, že se jim vysvětluje, že už levněji nebude. No já to považuji za zoufalý pokus České národní banky nastartovat vnitřní poptávku, spotřebu a tím zvýšit ekonomický růst. Ale já osobně jsem přesvědčen, že bohužel tímto opatřením k tomu nedojde. Naopak, ti lidé, tato intervence byla proto, aby lidé si uvědomili, že mají vzít svoje peníze, které mají a mají jít nakupovat. Ale já se obávám jedné věci, že lidé žádné peníze nemají a bohužel nedojde ke té zvýšení spotřeby poptávky.
Myslíte, pane Skopečku, že si Česká národní banka udělala nějaký žebříček toho, co chce nejvíc, jestli podpořit export, vytvořit nová pracovní místa nebo poslat lidi do obchodu, anebo to je balík? Já si myslím, že Česká národní banka už nemá žádné tradiční nástroje měnové politiky a proto přistoupila k tomuto netradičnímu. Já jsem k němu rovněž skeptický. Na tu vaši otázku myslím si, že Česká národní banka se skutečně nejvíc bojí té deflace a snaží se tím oslabením české koruny podpořit export a zvýšit tak hrubý domácí produkt. Nicméně já chci říct, že česká ekonomika zažívá řadu let stagnace a i ty poslední čísla, které zveřejnil Český statistický úřad, nejsou dobrá a další pokles. A česká ekonomika má řadu problémů, má řadu strukturálních problémů, ale ten důvod, proč česká ekonomika neroste, není určitě na straně špatně nastavené měnové politiky. Ten problém české ekonomiky je v rigiditě pracovního trhu, je to podle mého názoru ve vysokých daních, je to v regulacích, které do ekonomiky v posledních letech byly implementovány. Tudíž nemyslím si, že bychom měli se snažit o hospodářský růst touto cestou, to znamená oslabováním české měny. Podívejte se, ono to se sice říká, že to pomůže exportérům, ale zapomíná se na to, že náš export je poměrně dovozně náročný. To znamená, než naši exportéři něco vyvezou, musí řadu surovin pro ten svůj finální produkt dovést. A tím jim rovněž zdražujeme ty suroviny. Tudíž já bych i zpochybňoval ten pozitivní efekt směrem k tomu exportu. Nepovažuji to za šťastné rozhodnutí České národní banky. Pane Marku, Lek se zkrátka teď stále musí ptát, jestli to bylo nutné. Připomenu taky další slova prezidenta Miloše Zemana. Žádná deflace nehrozí. Inflační hladina se pohybuje v intervalu mezi 1-2%. Právě na to upozornil prezident a podotkl, že česká ekonomika pomalu oživuje a inflace tedy zpravidla při takovém vývoji spíš roste. Jak vysvětlíte i ty obavy politiků, kteří jsou ve studiu? Já jsem rád, že se po rozhodnutí centrální banky rozpoutala tato diskuze, protože povede alespoň k osvětě o tom, jak funguje měnová politika, jak vůbec funguje ekonomika. A tady panuje opravdu řada mýtů. V podstatě zpochybňování správnosti rozhodnutí centrální banky vede k tomu, nebo je vyjádřením a s pochybněním v odborné kvalitě erudice centrální banky, respektive celého aparátu České národní banky. A myslím si, že pokud bychom opravdu prováděli každý z nás v kvalifikované analýzy ekonomiky a měnové politiky, nemohli bychom dospět k jinému závěru, než dospěla Česká národní banka. A všechny argumenty, které padají, samozřejmě centrální banka bere v potaz. To, že v dlouhodobé tempo růstu ekonomiky zpomalilo, je zahrnuto v modele české ekonomiky, ale i přesto se otevírá rozdíl mezi kapacitami a skutečným výkonem české ekonomiky a na to by měla reagovat měnová politika. Naopak bylo by chybou a bylo by důvodem k obvinění ze selhání centrální bankéřů, kdyby nedělali vůbec nic. A zároveň není pravda o tom, že nehrozí deflační rizika. Inflace není mezi 1-2%, je pod 1%. A dnes byly zveřejněny informace o produkčních cenách. V deflaci je zemědělství, v deflaci jsou služby, v deflaci je sektor stavebnictví, v průmyslu ceny stagnují. A to znamená, to deflační riziko je velmi vysoké. Zapomněl jsem ještě ve výčtu, klesají i dovozní ceny. Pane Fialo, ani to vás nepřesvědčí, budete dál kritický, není to spíš jen tak prach obyčejný politický útok na erudici ČNB? Ne, rozhodně ne. Já musím chránit zájmy občanů České republiky a já si myslím, že právě ta deflace, ta cenová deflace není nic špatného v současné době, protože znamená vlastně pokles cen zboží a právě to si myslím, že může nastartovat ekonomický růst, že může nastartovat vnitřní spotřebu a poptávku, ale pokud tyto ceny teď uměle zvýšíme, nejsem přesvědčen o tom, že to bude znamenat opak, že lidé půjdou do obchodu, budou nakupovat, budou že prostě ta vnitřní poptávka a spotřeba se stane významnou částí české ekonomiky a dalšího růstu, hospodářského růstu. Pane Skopečku, je deflace hrozba nebo není? Pojďme divákům v podstatě vysvětlit i to slovo samotné. Když řekneme inflace, tak očekávají zdražování. Teď vědí v podstatě, co možná může nastat. Ale kdyby bývala Česká národní banka nezasáhla, co tedy by se s cenami dělo? Tak Česká národní banka se bojí deflace, to znamená poklesu cen. Řada ekonomů nebo většina ekonomů považuje deflaci za negativní ekonomický jev, protože to vede k deflační spirále a k dalšímu propadu hrubého domácího produktu. Nicméně chci říct, že i Česká republika, myslím si, že v roce 2003 zažila mírnou deflaci a i řada ekonomických teoretiků říká, že když je ta deflace mírná, prostě je to nějaké přizpůsobování se nerovnováh ekonomice, že to nemusí mít tak dramatický
dramatický hospodářský škody. Já v těch oborech, které jmenoval David, celkově v celé ekonomice. Já si myslím, že podíváme-li se na hrubý domácí produkt, tak jeho největším problémem není export. Export byl naopak složka hrubého domácího produktu, která v těch uplynulých letech zmírňovala tu stagnaci české ekonomiky, ale velkým problémem byla například investice a spotřeba domácností. A vememe-li v úvahu, že to oslabení české koruny povede k růstu cen dováženého zboží, tak se bojím, že to dále bude tlumit domácí poptávku a právě tu složku hrubého domácího produktu, se kterou byly ty největší potíže. Víte, ale na druhou stranu David Marek to v podstatě řekl jinými slovy. Myslíte si, že to Česká národní banka neví, že všechno toto neví, co tu říkáme? Ne, já vůbec že nemá nechci zpochybňovat erudici České národní banky, ale na druhou stranu odmítám to, že by kroky České národní banky neměly být předmětem legitimní akademické i politické diskuze. To tak prostě není. To je normálně hospodářská politická autorita a musí být předmětem diskuze. A mám pocit, že Česká národní banka tedy nechce zveřejnit zápis ze zasedání bankovní rady, nicméně to hlasování tam podle všech indicí nebylo jednomyslné. Tudíž i někteří centrální bankéři nehlasovali pro to, aby oslabila česká koruna. Tudíž určitě i oni měli k dispozici ty perfektní prognózy, které Česká národní banka produkuje. I oni je určitě četli a rovněž měli podobný názor, jako my tady ve studiu. Což, pane Davide Marku, nic nemění na tom, že rozhodnutí je, jaké je. My vždy toto třeba připomínáme, když rozhoduje ústavní soud, ale chci se zeptat, jestli jste na tom dnešním setkání o tom diskutovali. O tom, že nebyli radní České národní banky při tom klíčovém rozhodnutí jednotní. O tom se nediskutovalo, ale ekonomové v podstatě vědí, že pokud existuje vícečlenný rozhodovací orgán, nemusí nutně být dosaženo shody. Některé centrální banky se snaží diskutovat tak dlouho, až bude shody dosaženo, jinde se zkrátka hlasuje a většina rozhoduje. A jak to bylo tady? Zjistili jste to? Bylo to 50 na 50? Jak to bylo? Věděli jste, nebo vy víte, kdo byl proti? A při sedmičlenné v bankovní radě 50 na 50 by znamenalo, že máme jednoho schizofrenika v bankovní tak radě. Tak to se omlouvám, ale samozřejmě. Já jsem chtěla říct, jestli zkrátka to bylo vyrovnané, nebo prostě tam ty debaty byly hodně rozbouřené a pak se někdo přiklonil prostě na stranu těch, kteří byli pro. My totiž ty detaily nemáme a my taky ani nevíme, kdo z těch sedmi prostě jak hlasoval. Víme jenom to, že někdo proti byl a zmiňoval konkrétní věci, jako je právě tvorba pracovních míst nebo ta cenová stabilita a nestabilita a podobně. Česká národní banka hlasovala o devizových intervencích již na srpnovém jednání, znovu na zářijovém, kdy to neprošlo a tentokrát to prošlo. Konkrétní v hlasování jednotlivých členů bankovní rady se nedozvíme. Dozvíme se ji až za 6 let, kdy je zveřejňován plný zápis z jednání bankovní rady. Důvod, proč je takové zpoždění, je prozaický. Je to proto, aby se nevytvářel politický nebo veřejný tlak na členy bankovní rady a aby se mohli rozhodovat maximálně objektivně a nezávisle. A v tomto ohledu si myslím, že je to správné komunikační rozhodnutí, protože rozhodovat se pod tlakem třeba podobných diskuzí, kterou právě vedeme, aby spíše ovlivnilo výsledky rozhodování jednotlivých členů bankovní rady negativně než pozitivně. Takže ani to, jestli to bylo těsné, se říct nedá. A i to by prostě bylo vnímáno jako možný signál k nějakému velkému nátlaku? Samozřejmě můžeme se dohadovat, který z členů bankovní rady jak hlasoval na základě jejich předchozích vyjádření v médiích. To se samozřejmě taková spekulace provést dá, ale oficiální informace neexistují a mně osobně přijde asi zbytečné nad tím spekulovat. Měnová politika se rozhodla, jak se rozhodla. A zdůvodnění, které k tomu podává, je takové, jaké je. Já s ním souhlasím, nikdo s ním nemusí souhlasit. O hospodářské politice je potřeba vést samozřejmě diskuzi. Nicméně to, že centrální banky jsou nezávislé, má svůj velmi dobrý důvod a myslím si, že by bylo zbytečné jej zpochybňovat. Vy jste to, pane Skopečku, ale v podstatě zmiňoval. Teď se můžeme bavit o tom, jestli 7 je hodně nebo málo, jestli už je vedena opravdu erudovaná diskuse, jestli těch lidí by nemělo být víc a jestli by zkrátka neměla veřejnost vědět dřív, než až uplyne ta doba zmíněna Davidem Markem o tom, jak se rozhodovali jednotliví členové. Já tu Českou národní nebo centrální banku, její nezávislost vůbec nechci zpochybňovat. Historie, jestli 7 je dostatek, jestli to není moc nebo málo, historie a zkušenosti ukázaly.
ukázali, že prostě nezávislá centrální banka je správný prostředek, jak udržet inflaci nebo cenovou stabilitu na nějaké přiměřené úrovni. Já taky souhlasím s tím, že je jedno, jak ve finále to hlasování dopadlo, jestli 3:4 nebo v jiném poměru. Já jsem tím chtěl jenom naznačit, že i členové bankovní rady měli jiný názor a tudíž je legitimní mít i v akademické sféře nebo u řady jiných ekonomů, aby s tím názorem přišli. A nemyslím si, že debata a zpochybňování kroku České národní banky je útok proti její nezávislosti. Nezávislost znamená, že Česká národní banka nepodléhá politickým cyklům. A vidíte, byla zvolena nová poslanecká sněmovna a bankéři jsou tam stejní a nebudou politiky vyměněni. V tom je ta nezávislost. Ale debata o tom, jestli intervence či jakýkoliv jiný měnově politický krok České národní banky byl učiněn správně nebo špatně, to by mělo být předmětem bezesporu diskuzí mezi ekonomy a určitě to patří i na půdu České televize do tohoto studia. Na druhou stranu, když se ale podíváme právě na reakci třeba bývalého prezidenta a stávajícího prezidenta a taky premiéra v demisi, tak Jiří Rusnok v podstatě přivítal kroky České národní banky. Ale taky se spekuluje o tom, že tam jednou zamíří. Tak do jaké míry ta nezávislost je opravdová a do jaké míry prostě politici i dnes ve svých komentářích vědí, že do budoucna budou moci v tom personálním složení nějak svoje ambice uplatnit? Tak já souhlasím s kolegou, že nezávislost České národní banky je důležitá, pokud se ptáte na nezávislost politiků, třeba pana Rusnoka, o tom vůbec nechci spekulovat. Já mohu říct, že pokud pan premiér v demisi mluví o podpoře exportu, tak s tím krátkodobě mohu souhlasit, že pravděpodobně dojde nějaké krátkodobé podpoře exportu. Nicméně už dneska cítíme velké tlaky odběratelů ze zahraničí na to, že naši exportéři dostali nějakou ekonomickou výhodu a cítíme obrovský tlak těchto odběratelů na naše exportéry v tom, aby tuto výhodu vyrovnali vůči ostatním. To znamená, dlouhodobě si myslím, že to našim exportérům nějaké velké výhody nepřinese. Takže bohužel ani v této věci s panem premiérem v demisi nemohu tak úplně souhlasit, ale krátkodobě řekněme, že to může být výhoda. Pane Marku, ještě jedna věc mě zajímá a lidi určitě bude zajímat, kolik peněz budou mít na výplatních páskách. Z těch dostupných informací právě na tom jednání Rady České národní banky zaznělo i to, že to může to rozhodnutí negativně ovlivnit vývoj mest v určitých sektorech samozřejmě. Mají se lidi bát? Na dnešním jednání Česká národní banka ukázala, že při aktuální situaci české ekonomiky lze spíše očekávat, že ve střednědobém horizontu její opatření pomůže k tomu, aby mzdy rostly rychleji a zároveň, aby se i zlepšila zaměstnanost. To znamená, i ty konkrétní dopady na každého z nás a na naše peněženky v součtu všech dopadů, které jsou myslitelné, které je potřeba vzít do úvahy při zohlednění všech kanálů, kterými působí měnová politika. Její opatření bude pozitivní nejenom na té makroúrovni v ukazatelích, jako je hrubý domácí produkt nebo export, ale hmatatelně by měla a jednoznačně vést ke zvýšení životní úrovně české ekonomiky. Respektive ve srovnání s pasivním scénářem zbytečně bychom zahazovali potenciál pro to, abychom si polepšili. V kontextu malé otevřené ekonomiky, jako je ta naše, kdy kurz a export hrají významnou roli a kdy se pozitivní impulzy v oblasti exportu rychle rozlévají i do domácích sektorů ekonomiky, si myslím, že je krok České národní banky z odborného pohledu snadno a lehce pochopitelný. David Marek, hlavní ekonom Patria Finance, děkuji vám, že jste byl ve vysílání ČT24. S vámi se loučím, nashledanou. Nashledanou. A pánům ve studiu přečtu aktuální informaci od šéfa ČNB pana Singera. Intervence nebudou mít výrazný dopad na ceny potravin, spíš růst zpomalí a krok ČNB má zvýšit konkurenceschopnost. Tak pokud jde o ceny potravin, zásadní věc, o které Jan Mládek stejně v našem vysílání, to je ekonomický expert ČSSD, říkal, že 60 až 70% to je spotřeba české provenience. Ano. Já tedy nevím přesně, kolik procent jsou české výrobky. Nicméně mnoho českých výrobků už se stává ze surovin, které dovážíme ze zahraničí a tam k tomu zvýšení cen nepochybně dojde. Ať už jde o potraviny nebo například jenom jejich obaly, prostě tvoří to souhrnou cenu té potraviny. Takže já se domnívám, že i u potravin dojde ke zvýšení cen na základě intervence České národní banky.
Tak proč to Miroslav Singer říká? Co myslíte, pane Skopečku? Já nevím. Já podle nějakých posledních dat je dobrá úroda od zemědělců, čili já bych tlaky u potravin inflační neviděl. Myslím si, že i ta konkurence, která je na českém trhu v potravinářském průmyslu, je vysoká, tudíž růstu cen potravin já bych se nebál. Myslím si, že to oslabení koruny povede spíše k růstu spotřebního zboží, které se dováží, povede k růstu nafty a benzínu, což si myslím, že poměrně negativní nákladový šok pro řadu podnikatelů a možná by politická reprezentace měla znovu se začít zabývat, jestli něco neudělat ze spotřební daní na benzín, pokud by se potvrdilo to, že to oslabení kurzu měny povede k růstu cen benzínu. Ale poslední věta, já si skutečně myslím, že konkurenceschopnost jakékoliv firmy nezvýší žádná manipulace s kurzem. To opravdu může být pomocný efekt českým exportérům, ale konkurenceschopnost, produktivita a na to i navázaný růst mest je otázkou práce v těch firmách, jejich produktivity. A když jste tady zmiňovala právě tu otázku mest, tak to, co právě je problémem české ekonomiky, třeba ta stagnace spotřeby, je přece proto, že se lidé bojí napjaté situace na trhu práce, mzdy reálné nerostou. To je důvod, proč lidé v uvozovkách sedí na těch penězích a neutrácí. A tomu žádná manipulace k kurzem podle mého nevede, pokud se nevrátíme k hospodářskému růstu, pokud se neprobudí trh práce na základě lepších hospodářských výsledků, tak ty mzdy nezačnou růst a český spotřebitel opatrný určitě nebude zvyšovat své útraty. Tak pane Fialo, tím, co říkal Jan Skopeček, se dostáváme i k legislativě, k daním, to je parketa a bude vlády a taky poslanecké sněmovny. Vy byste s ním souhlasil? Ano, hnutí Úsvit už má nachystané novely zákonů, například o spotřební dani, kdy pan kolega Skopeček říkal, že by bylo dobré snížit spotřební daň na pohonné hmoty, tak my už máme návrh zákona nebo novelu zákona o spotřební dani na snížení od zhruba o 2 koruny, protože Česká republika má opravdu jednu z nejhustších sítí čerpacích stanic a 100% by to vedlo ke zvýšení čerpání pohonných hmot a ke zvýšení příjmu státního rozpočtu. Dále máme návrh zákona, který snižuje 1% růst DPH u obou sazeb, což si myslím, že by mělo také probudit českou ekonomiku. Já si myslím, že ty problémy s ekonomickým růstem a to, co jsme se včera dozvěděli od agentur, že hospodářský růst České republiky opět klesá, tak je právě daňovou politikou minulých vlád. Tak možná dáte dohromady opoziční síly ve sněmovně, pánové. Rozhodně děkuji, že jste přišli k nám. Nashledanou. Děkujeme za pozvání. Hezký den. A politická jednání na ČT24 budeme dál sledovat, protože spolu právě mluvili například sociální demokraté a experti ODS. To vše v následujících hodinách. Teď bude druhá a ještě předtím, než přijde David Borek s dalšími zprávami, tak se můžete podívat na to, jaké bude počasí. Hezké odpoledne.